Město Hradec Králové obnovilo oblíbené akce, které zastavila pandemie koronaviru. Jedná se o tradiční setkání jubilantů, tedy občanů, kteří oslavili 80. narozeniny, a vítání občánků v divadle Drak. Jsem velmi rád, že dochází k tomu, že se opět můžu setkávat s jubilanty našeho města. Určitě si to zaslouží a pokud vím, tak jsou tomu velmi rádi, že magistrát si jejich výročí všímá. Setkání jubilantů se uskutečnilo v pondělí 23. srpna v knihovně města Hradce Králové. Občané od města obdrželi pamětní list, drobné dárky a připraven byl i krátký kulturní program. Nové občánky město přivítalo v divadle Drak. Já jsem velmi rád, že se obnovuje nejenom setkání s jubilanty, s lidmi, kteří se dožívají 80 let, ale také s těmi nejmenšími. Mám na mysli vítání občánků v divadle Drak, což je nádherný ceremoniál, řekl bych až dojemný, a opět po více než roce jsme si mohli dovolit ho obnovit. Jsem tomu velmi rád. Vítání probíhá formou divadelního mini představení. Noví občánci dostávají od města stříbrnou pamětní medaili, originální domovský list a volnou vstupenku do divadla Drak. Akce je určena všem novorozenatům s trvalým bydlištěm v Hradci Králové.